Strana 57, cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte přímky M, N, O tak, aby platilo. Přímka N je kolmá s přímkou O. Přímka N je kolmá s přímkou O. Přímka M je rovnoběžná s přímkou N. Kolmice se strojte pomocí kružítka. Tak začínáme jako vždy náčrtkem, abychom si ujasnili, co máme dělat přímky MNO. No ale tady máme o nich, že něco platí. Takže jsou tady, je tady jedna přímka a dvě, které jsou k té jedné přímce kolmé. Takže já si tu přímku O narysuji nebo načrtnu první. Trošku od ruky, no, je křivá. A teďka ta N je kolmá a M musí být také kolmá. Aha. Takže když dvě přímky jsou kolmé k jedné totožné přímce, tak potom jsou navzájem rovnoběžné. Tohle to vyplyne z toho, když to dobře narýsuju, vidíme. Fajn. Takže jdeme na konstrukci. Konstrukce. Tak začneme tou přímkou O. Tak pravítko. Potáhneme. Jde to. A narýsujeme přímku O pravítko si zatím odložím trošku. No a jak narýsuji ty kolmice? No kolmice se rýsují podobně jako když hledáme střed, střed nějakých úseček, tady žádné úsečky nejsou, no tak my si prostě tady nějaké vymyslíme. Takže já si tady budu hledat střed a tím pádem narýsuji kolmici N. No a tady využijí tenhle ten bod a budu hledat také střed a vlastně narýsuji kolmici M. Tak, pojmenuji. No a teďka, no tam bylo pouze pomocí kružítka. Tak si vezmeme kružítko. No a já mám takový nápad. Já vlastně využiju jeden poloměr. Tak a ten poloměr musí být tady na obou stranách. Nebo u obou větší než polovina a už vím z předešlých cvičení, že já nemusím rýsovat celé kružnice, ale stačí mi, když budu rýsovat takové části, takže toto je dejme tomu jsou oblouky části kružnice K. No a teďka já tady fikaně použiju jak jsem, tak jsem. Tak, nejdříve tady protnu jeden průsečík, druhý průsečík a teďka zase tady. Takže tady radši udělám delší a tady také delší, takže dejme tomu tohle to byla kružnice S nebo části kružnice S. No a teďka Nezměním poloměr, tak a tady vznikl průsečík a tady vznikl průsečík. Tak kružítko už potřebovat nebudu, tady ještě označím, že toto bylo, byly části kružnice L. No a tady máme průsečíky O, P, R, S. No a teďka já budu tak rýsovat ty kolmice. Tak. ještě lepší. Tak. Takže. Jo, takhle. No a tady. Takhle. A vidíte, že já jsem jenom posunul takhle pravítko že jsem se úplně netstrefil do těch bodů, vy budete přesnější a narýsoval jsem tady přímku N a přímku M. No a tady jsou pravé úhly, protože jsem rýsoval kolmice. No a závěrem mohu napsat, že jsem narýsoval přímku M, která je rovnoběžná s přímkou M. Fajn, velice zajímavá a trošku na přesnost náročná úloha. Mně se tady všechno úplně tak nepovedlo, ale vám se to na papíře a s kružítkem, tuškou a pravítkem podaří daleko lépe.